Takže pěkné dopoledne, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na tradičním hodnocení reprezentačních zápasů. Je zde manažer reprezentace Vladimír Šmicer a trenér národního týmu Michal Bílek. Trenér po obou zápasech prakticky to první hodnocení už vám řekl, takže pojďme k tomu, že se pomocí vašich dotazů zeptáte na to, co byste ještě chtěli těmto dvěma utkáním vědět. Prosím, pan Janega. Porážka 0-3, výhra 3-0, jak vyhodnotíte ty dva zápasy celkovým pohledem? Je to selhání, zklamání, nebo byste použili jiné slova? My jsme do těch dvou zápasů šli s tím, že samozřejmě chceme získat co největší počet bodů. Přáli jsme si 6, bohužel po tom prvním zápase, který jsme nezvládli, tak jsme viděli, že nás bude čekat hrozně těžké utkání. V Arménii získali jsme 3 body, ale samozřejmě je to hodnocení takové, že jsme chtěli těch bodů víc. Prosím, Martin. Co říkáte na včerejší remízu Dánů z Bulharie a Dánů z Itálie? Výhra Itálie samozřejmě se dala čekat, i když musím říct, že Malta nedala za stavu 1-0 pro Itálii, že nedala penaltu. A to druhé utkání, myslím si, že pro tabulku i pro nás je to dobře, že tady ty dva týmy Dánsko s Bulharskem remizovali. Další otázka. Nejsou otázky? Prosím. Mně se bude spát dobře. Já si myslím, že už jsem tady v národním týmu během těch téměř 4 let zažil to strašně moc a tohle to na mě nebude mít žádný vliv. Prosím. Pane Vlku, na tu atmosféru, která vznikla potom po té prohře s Dánskem, myslíte, že tohle bylo vaše nejhorší období jako pro vás? Tak hlavně mě v první řadě musím říct, že mi mrzela porážka s Dánskem. Ta atmosféra, která byla, se dala očekávat, když já jsem nečet noviny, nečet jsem nebo nekoukal jsem na internet, takže nevím, co se přesně dělo, ale dovedu si to živě představit. Takže já si myslím, že ta atmosféra je vždycky podobná po každém zápase, který prohrajeme. My jsme vyhráli přípravné zápasy se Slovenskem a Tureckem. Vládla dobrá atmosféra, během 2 hodin se to změnilo v hysterii, v paniku, téměř až nenávist. I tady vidět, jaký máme pohled na fotbal. Prosím, tam vzadu. Já bych tam rád finále chtěl se ptát, pane Bílku, vzhledem k tomu, co se dělo kolem toho týmu, řekl jste si hodně, když Maří vyhrál ten gól na 2-0. My jsme se porážkou s Dánskem jsme se dostali znovu pod ještě pod větší tlak a věděli jsme, že musíme tohleto utkání vyhrát. Ta první půle byla vyrovnaná, první půli nás podržel Petr Čech, kdy tam soupeř měl jednu šanci. A my jsme doufali v to a věřili, že Matěj je breakový hráč, který se dostává do šancí a věřili jsme, že si nějaký vypracujeme a že hlavně Bo nebo David Lafata je zúročej. My jsme rádi, že Matěj se v národňáku trefil. Dal velmi důležitý 2 branky a ty nás zase dostali do hry. Zdeněk Pavlis. Osobního hlediska nebo to nemělo vůbec žádný vliv? Ne, osobního hlediska ne. To znamená, vždycky na prvním místě je tým a to, že pořád ještě máme šanci na mistrovství světa postoupit. Zdeněk Pavlis. Důležitý je pro vás, že hráči se hned v Jerevanu vizonu postavili za vás, že de facto všichni mluvili o tom, že nesmysl v této konstelaci vůbec uvažovat o zvolání trenéra nebo o dalším historickém trenéra? Tak to svědčí o atmosféře, která v národním týmu je, která je velmi dobrá a jsem rád, že se na tuhletu situaci dívají hráči tím způsobem, že se vyjádřili v to, abych u týmu zůstal. Jsem rád, že Tomáš Rosický se vyjádřil, takže to utkání, na utkání jsme zvolili správnou taktiku, když jsme chtěli zahustit střed a že samozřejmě i to, že Petr Čech se vyjádřil v tom smyslu, že máme šanci postoupit na mistrovství světa a že teďka ještě není důvod dělat změnu na postu trenéra. Samozřejmě mě to těší. Michal Petr. Já se tam, pane Vlku, tím to podle vás je, že se opakuje taková situace, že když to vypadá, že ten tým je v pohodě, že zvládne přípravné utkání, atmosféra je příjemná,
tak přijde takový jako v úvozovkách krásek jako s Dánskem. A potom, když ten tým se dostane se pod tlak, tak zase zabere a umí hrát to si, když je takhle pod tím patří. Já si myslím, že my jsme pod tlakem furt a my zaprvé nemáme tým, aby jsme vyhrávali všechny zápasy. Tady vidíte, že se nám podaří dvě přípravné utkání a vládne klid. Nejsou žádný ani v médiích, nejsou nějaký negativní články a během chvilky se to všechno změní. Já si myslím, že my jsme se hráli s Dánskem dobrou první půli, kdy jsme to měli pod kontrolou, kdy to byl vyrovnaný zápas a bohužel rozhodla první branka, soupeř dal tři nádherné branky, dvě šibenice, jednu nechytatelnou střelu, takže ve druhé půli jsme nehráli dobře, že jsme se dostali pod tlak tou brankou, kterou jsme dostali, prohrávali jsme osobní souboje, ten pohyb nebyl takový, jak jsme chtěli a po druhé brance už jsme se do té hry nedostali. Míla? Já bych se ještě vrátil k té své otázce, jestli ty tři týdny, jestli nebudeme nejistotě, jestli to není jakoby pro vás takový blbý. Ta nejistota, jestli není prostě pro vás 15, ta nejistota. Nejistota, že? Tak 16. dubna je výkonný výbor a tam se asi otázka trenéra bude řešit, takže uvidíme do té doby. Prosím, opak za ně. Připouštíte si, pane Bílku, vůbec po tom, co včera hráči řekli, co řekli pan předseda Tota a po tom výsledku včerejším, že by výkonný výbor nějaký takovýhle úvaze sáhnul? Já chci u národního týmu zůstat a jak se rozhodne výkonný výbor, tak to nemůže ovlivnit. Ale říkal jste, že po remíze v Dánsku je ta situace příznivá. Máte prokalkulováno, jaká cesta, kolik bodů vede ke druhé příčce cestě do baráže? Hraje se o 30 bodů. Vypadá to tak, že mužstvo, který ztratí 11 bodů, tak by se mohlo ještě ucházet o postup do baráže. Dáni ztratili 9 bodů, Bulhaři 8, my 7. Tady vidíme, že to postavení v tabulce je hrozně vyrovnané. Prosím. Pane Bulku, já ze včerejších slov pana Piloty osobně cítím, že se za vás výkonný výbor postaví, že vás podrží. Cítíte to taky? Já to nechci spekulovat, počkáme si na výkonný výbor 16. Michal. Pane Kvěku, když se kouknu na ty dva zápasy, ukázalo se, že tým je pořád hodně závislý na Tomáši Rosickém. Dá se s tím něco dělat, nebo prostě je to takový hráč, kterého jako opravdu nijak nahradit nejde? Tak já si myslím, že na to asi máme všichni stejný názor. Tomáše nahradit nejde, protože to je výjimečný hráč, je to nadstandardní hráč, který dělá rozdíl mezi týmy a vždycky, když hraje, tak jsme podstatně silnější. Ale na druhou stranu během těch 3,5-4 let, co jsme spolu, tak jsme se hráli i řadu utkání bez něj a pokud není k dispozici, tak si s ním musíme poradit, nic jiného nám nezbývá. Ale vždycky jakýmukoliv týmu ty dobráči, kteří dělají ty rozdíly, tak samozřejmě chybí. My nejsme výjimkou. Mimochodem to, že Tomáš občas vypadne a docela poslední dobou dost často je i důkaz toho, že včera předával pan předseda oběma hráčům Tomášovi a Petrovi vlaječky za jubilejní zápasy a už je tam mezi nimi rozdíl 10 zápasů a přitom Tomáš je v tom té reprezentaci déle, a takže hráči mimochodem ocenili bouřlivým potleskem jak Tomáše, tak Petra Čecha při předávání těchto pozorností. Petr Čech navíc ještě dostal takovou tu klasickou anglickou čapku, takový ten s kšiltem, tu čepici, kterou dostávali kdysi angličtí reprezentanti, tak to dává UEFA všem hráčům, kteří dosáhli z tý zápasa. UEFA také zaslala Tomášovi Petrovi Čechovi medaili ke stému utkání v reprezentaci. Tak pojďme dál, ale tam vzadu rozhlas. Jste si říkal, pane Bílku, že jste nečetl noviny, nečetl jste internet a podobně, ale není ta situace jako pro vás na to, jak psychicky náročná, že byste zvažoval, že byste se na to sám vykašlal, že by se to vzdal? Já si myslím, že ta atmosféra je podobná po celou dobu mého působení u národního týmu. Takže já musím říct, že jsem neuvažoval o tom, že bych sám funkci položil. Protože pořád máme šanci na mistrovství světa postoupit. Prosím, další otázka.
Bok. Se to na Matěje Vidru, jestli jsme teďka mohli počítat už jenom si jako s Roťákem. My jsme sehráli ty dvě přípravné utkání, které jsme vyhráli. Matěj nastoupil ze strany a do utkání s Dánskem nebylo nic měnit. My jsme to utkání v Arménii soupeře jsme důkladně rozebrali a věděli jsme, že mají velmi dobré střed pole, že tam jsou hráči, kteří jsou velmi rychlí a Italové s nima měli taky velký problémy, proto jsme se rozhodli zůstat střed a postavit dva útočníky. Matěj včera zase ukázal, že to je velká naděje našeho fotbalu, protože je rychlej, dovede se dostat do breakových situací, to zakončení má výborný a i když mu ten hrot svědčí víc, jak říká i on sám, tak vždycky se musí podřídit týmu a bude hrát tam, kde ho tým bude potřebovat. Takže teďka ještě nemůžu říct, jestli pokud budu dál u národního týmu, jestli v tom dalším zápase nastoupí z pozice hrotového útočníka, podhrotového nebo ze strany. Tak další otázku, prosím. Tak já vám děkuji. Jo, ještě. Ještě si můžu zeptat, jestli zpětně si neříkal, jestli třeba nebyla chyba s nasazením Jiráčka, o něm se spekulovalo při nominaci, který vlastně hraje nepravidelně, potom nasadí ho proti Dánsku, třeba Tomáš Učman, který už měl za sebou i jarní ligu mistrů, zůstal jenom mezi náhradníky. Tak Jiráček zaprvé mě v národním týmu nikdy nesklamal. Když jsme odjížděli na Euro, tak byl v podobné situaci a Euro bude hrál velmi dobře a pravděpodobně to byl náš nejlepší hráč. Dal jsem mu důvěru a nemůžu říct, že mě zklamal. Bude hrát to utkání stejně jako ostatní hráči. A my jsme do toho zápasu šli s tím, že nechceme do toho výrazně zasahovat po těch dvou úspěšných přípravných zápasech a proto Tomáš Ipšman se nedostal, nechali jsme ten střed bez vyloženě defenzivního záložníka a k němu jsme sáli až v době, kdy jsme hráli v Arménii a kdy jsme změnili taktiku a kde vyloženě defenzivního záložníka jsme potřebovali. Tak, pro dnešek asi všechno. Já vám děkuji a těším se při nějaké nejbližší přijetosti na Sveanu. Děkuji oběma.